Ahoj kamarádi! Vidím, že jste zvědaví, jak pokračovalo moje úžasné vesmírné dobrodružství. No. Tak poslouchejte. Dostat se na raketu a frknout nahoru, to je jenom začátek. Ale jak se ve vesmíru udržet? Když Kit ještě malý robot byl, o hvězdách a o vesmíru snil. Ještě když montoval rakety, toužil poznat cizí planety. Probůtek Kit do kosmu vzlít, chce poznat na vlastní plech, jaký je tam žít. Robůtek Kit je zvídavý a když ho gravitace pomačka, on se zas opraví. Kosmix! Orbit Země. Trčel jsem na oběžné dráze. To je, když obíháte kolem Země, třeba jako družice. A navíc se mi při letu nahoru zlomila anténa. Kruci, to ale ještě nebyl největší problém. Chtěl jsem být vesmírný cestovatel, ale nemohl jsem se pohnout z místa. Země. Třetí planeta od Slunce. Jediná, na které žijí a mohou přirozeně žít lidé. A taky můj domov. Koukej, kam letíš! Stahovala mě gravitace. To znamená zemská přitažlivost. Čím je těleso těžší, tím silněji si vás k sobě táhne. A věci, které spadnou do atmosféry, schoří. Když stojíte na Zemi, přijde vám to normální. Ale začne vás to fakt zajímat, až když pod sebou máte 400 kiláků propast. Jo, gravitace mohla udělat mojí cestě rychlý konec. Ještě, že byl vesmír plný smetí, po kterém se mohl vyšplhat dál od Země. Co to bylo? Mezinárodní vesmírná stanice krouží kolem Země. V noci ji někdy můžeme vidět pouhým okem. Jsou na ní kosmonauti a výzkumníci ze Země. Tam bych mohl najít nějakou pomoc. Musel jsem počkat, až se objeví znovu. Naštěstí ne dlouho, protože tahle stanice oběhne Zemi za hodinu a půl. Musím se chytit, nebo... Zdravím. Bonjour. Hello. Guten Tag. Jak se vede? Hezký výhled, co? Pardon. Tak přesně tebe hledám, kamaráde. Kolegové ze stanice mě trochu vylepšili. Co vylepšili? Udělali ze mě vesmírného cestovatele. Dobyvatele sluneční soustavy. Postrach galaxie. Jen motor mi chyběl. Ale i s tím mi kamarádi pomohli. A kde to má volant? Jen jsem zatím netušil, kam mě tenhle experiment donese. Ale o tom zas příště, zvědavci.